dopravu a že kdyby jsme to takhle udělali. Vy pracujete na nádraží? No, na nádraží nepracuju, ale teď mi to napadlo vlastně, kdyby byly ty vozy, jako, že by jsme v tom mohli jako 5 let by se to dalo jako používat. Kdyby náhodou něco, tyhle, ne? Tak já vám to nechám, jestli chcete. No, dobře, já jsem si to přivez já, ale že to do toho udělám, ale je to malý. Zeptám se vás. Dobrý den, vy jste žena? Tak to snad nepoznáme. Jste těhotná žena? To jsou prsa. Už tady o tom byla řeč, jenom to zkusím, vy jste něčí tchýně? Abych pravdu řekla, tak nevím. A jste chytrá žena? Jako jestli by to pálí. Řekla bych, že jo. Jste Růžičková? Herečka? Růžičková? Ne, nejsem herečka. Tak si dám čas ještě. Dobrý den, vy nejste medvěd? Ne, nejste. A nemáte, a na noze máte badmintonovou raketu. Na noze nemám nic, samozřejmě. Aha. Dobře. Takže to jste nepotřeboval vůbec. Ale jo, tak jako potřeboval, ale už ne. To se dá blbě hrozně totiž už. Z čeho? Když máte na noze badmintonovou raketu? To taky, ale to mívám málo kdy, no. A to bylo co? To bylo kopítko nějaký? Ne. A proč to tam teda bylo? Tak protože to bývalo potřeba, no, ale... A už to není potřeba? Ne. Je to potřeba si zpětně? blbě chodí do studia, jako když to má. Do studia? No. Vy máte studio? Já ne, já chodím k ním. K ním? A když jsem to měl na nohách, to bylo na prd. Já měl vysílat třeba od 7. Teď jsem samozřejmě šel kolem a vzal jsem ty schody dolů do toho sklepa. A žádný takový jako dopad dobrý, no má na prdel. Vy jste někdo, kdo hodně chlastá. já jsem asi něco blbýho vypil. A vy teda potřebujete vozejčky, jo, nějaký, vždycky, pane. Vždycky ne, to mě jenom tak napadlo teďka. Když jsem to tady viděl u kolegy, jako, že jo. Vy jste nějaký vynálezce? No jo. Já jsem vynález píšťalů. Jste pan Zobec? Ne. My jsme vám jednou takhle byli na zámku, spíš na hradě, jo. A teď jsme tam byli s partou, ne. A teď mě napadlo, že když jako to, že se z toho dá jako, jsem vymyslel víc píšťal vedle sebe prostě. Varhany. Co to byla? Já jsem si myslel, že nejste ta holka z toho filmu Básnice, ta píšťalka upískaná. Sama nechala jsem se No, ale mě napadlo, jak byste říkal, jako, já teda tomu samozřejmě se v tomhle já moc nevyznám, no, protože tohle to za nás už jako nebylo, ano. Ale jak byste říkal, že to je jako malý, jo, tak já bych měl pro vás takový tip. Znáte Čbán? To je v Praze taková... Znám. A znáte, anebo když se jede na Příbram, jo? Ano. Tak jako k táboru. Navigace seš. No, skoro. Vlastně k táboru, no. Tak to Široměři se takový, a ten rybník, a ten je takový větší, jako. A to je pravda. Ale třeba... Abyste si to mohli rozdat, jako. Na Šumpersku jsou také třeba hezké rybníky. Jo, ale... A jsou tam ryby, pánové? Já jsem chtěl říct mrdám ryby, ale to bych já nikdy neřekl. Ale to já se ale že tam já to znám, těch souvněři, když jste potřeboval poradit, tak to já to přesně. Tak jo, tak a můžu vám zavolat? Můžete, ale to nezvednu, že nemám telefon. Jak vy už se znáte? Kdybyste to poslal, no. Tak jo, tak já pošlu
já někoho pošlu. Poznáte ji, ona bude černá. Jo. Podle toho. Ona půjde kolem vás rovnou tam, kam já ji pošlu. Ale... Tak já ji asi stejně neuvidím. Když posíláš černou, tak seš kolantek. Už jsi blízko. Dali jsme si jednou závod s Rejem a musím říct, že nebyl špatný. Ale mygnul se prostě o lustr, protože Ty jsi nějaký malej, když máš lustry takhle nízko? to jsou lustry kurevsky vysoké. A jak se může mignout o lustr, když jsou kurevsky vysoko? No tak protože je nešikovný, že jo? Ty vole, i když jsi šikovnej, trefíš se tam nebo ten lustr, když poběžíš. Netrefíš a můžeš být jak ty šikovnej, ty vole. Ale ten se u něj trefí, já ne, že jo? Vidím lustr, ty vole. Co ty vole? Jsi nějaký ukazovátko? Jsi člověk. Ty jsi vysoký? Jsem vysoký. Ty vole, ano, jestli jsi vysoký. Býval jsem vysoko. Pak jsem šel níž a níž. Chodíš do studia, ty boucháš se o lustry a jdeš níž a níž, ty vole. Jsi zpěvák? Tak uvažoval jsem o tom, že budu zpěvat. Já nechci slyšet, vole, tvoje, čím jsi chtěl bejt, vole, já se ptám. Tak se mě ptal? Jestli jsi zpěvák, řekni mi ano nebo ne. Neptám se, jestli umíš zpívat, ptám se, jestli jsi zpěvák. Jsem spíš tanečník, než zpěvák. Jsem spíš úspěšný tanečník. Ty si čteš. No. Počeli. Stevie Wonder. Ne, teď já tě jako to vidím. Ne, já jsem jenom, ale jako už to není dobrý, víš. Ale to, když on mi Honza Roháč poslal mapu, víš, ve dřevě. A právě tohle remise takhle nebo takhle. Že já jsem se chtěl zastavit na Humprechtu, ale nevím, kde to je, takže ho pojďme. A pak to vezmu. Mám dekálec. Bokové máš. Získa. Dneska mám dobrý den. Ty seš... Dneska máš dobrý den, protože ti ho dělám dobrým. Tebe veme hned. No. Takhle kozy má jenom Helena Pavlovská. Cvičí hodně, ale hodně pomáhají. Ano, ty dva kluci mi hodně a hodně pomáhají. Ne, Zdožo, co jsi to říkal? Já jsem si vzpomněl na ten příběh, jak jsme hráli předtím. Já jsem ho nehrál příběh. Já třeba jsem znal paní Bobirovou a myslím, že to bylo úplně jinak, než ty si říkal. Že tě teda tykám, ale já to tady znám docela dobře. No. Ty jsi někdo tady ze Šuperska? Ne, já jsem z Ostravy, ale znám to tady hrozně dobře. No počkej, odkud jsi? Jako z ulice? Myslím, že Uničovská. Družstevní, ona byla družstevní, teď je Rooseveltová. Ty vole, dejte úplně... Předtím byla Rooseveltová. Katokáče byla družstevní. To jsi nějaký kronikář, vole, myslím. A to nevím, jak se jmenuje, ale to Psal neuvolil. jsem dějiny, takhle, jako jo, místní, taky. Jo. A nevím, vole, já nesnad žádnou akvabelu, vole, já. A jsi slavnej odsaď. Odsaď nejsem slavnej. Jsem slavnej úplně odjinut. Já vím, ty vole, já nevím, jsi sportovec? No a tak jako... Olympiádu jsi byl?
Olympiádu jsem byl, ano. Kde ze Šuberka, vole? Myslím, že teď si nasral spoustu lidí. A jsi s něčím? Hodil jsem, no. Já vím, že jsi upadl na schodech, vole, ale... Ale tak párkrát jsem tu držku taky hodil. No vole, tady byl dlouho, ale... Kdo ti to vezl? Tak pojď, musíš do toho prostě vlejt do toho, skoč do toho a pojď udělat... Skokan seč! Skokan, otyči. Nebo takhle, hodil jsem tyčku u toho pár. Že si dá blbě prostě, to jsem málo ví. Skáčeš z výšky, vole. Ne, skáču normálně ze země. Takový sport není, ty vole, jsem viděl si na rádovědě, se skáče ze země, vole. Je to přísahám, je to ze země. Není to z vrtulníku, není to prostě podnikat, je to normálně ze země. Do dálky? Jo, docela jo. Ty vole, tak to jsem asi neviděl, ty vole, jako že by se lidi stoupili na to vole a skočili ze země. S rozběhem? Tak jako, jestli tomu říkáš takhle, tak s rozběhem. Ale jako, S rozjezdem? jestli tomu říkáš takhle, tak s Jak tomu mám to říct, ty vole? S taškama, vole! Já tomu normálně říkám jako... Skok ze země. No jak nejsem blbej. Ty máš helmu jako? Mám si přinést helmu? Já mám tady medvědí hlavu, jenom abych tě nasral. Si můžeš sundat, to se povedlo, vole. A to mám hrozně rozpraskaný tu helmu. Z pádů. Ne z pádu. Ač to mám odsaď, no. Já si to vždycky opravím. Něčím se to Super, tak ty se mu přemýšlí, jestli znám opravá za helem. Polepí se to. Mají se takhle polepí a to vydrží. No. Míšo, už můžu? Tak jo. Počkej, No. Lize! No, jasně. Raška nejsi. Je!